Green Apple. Jdem to teď otestovat spolu s Timikem ve fitku. Co? Týda! Já co mám říkat. Už jsem se potkal s Timikem, tady sedí Kyslak. Jdeme to dry scoopnout, to znamená, že si to nasypeme do huby, rychle to zapijeme vodou, uděláme žilbu a polkneme. Ano, davaj. Pak vypadá nějaký kokaj. Ne. Děláš si prdel. Co zapomněl zavřít. Jo. A to asi vůbec nebude fungovat. Jo, nebudu. Ďakujem. Je. Vidím. O. Dobrý, tak jsme teď ve fitku. Dali jsme ten pre-workout a uteklo nám už, kolik už to? Tak 6 minut uteklo, špatně, 6 minut. Jako vadí výrobce, že tohle je High Performance Mighty Pre-Workout Formula. Jeden ten scoop má 7 gramů a dává se do 200 ml vody. A jeden ten scoop má 294 mg kofeinu. Je to hodně. Pije se 20 minut před tréninkem a popravdě už po tak 10 minutech jsem začal cítit takový nepříjemný, takový to, jak to říct, to prostě takový to, dává to energii, jakože hodně. Pracuje se ve fitku jakoby asi líp, než bez toho, no ale jinak tady ty krabičky píšou, že stačí na 30krát. Na 30 těch dávek. Je to líp než nic, mně to jako stačí. Jsem ještě tak velký, abych pil velký, jakože velký ty dozy. Jako jo, doporučuji vám ho zkusit, není až tak špatný. Já mám teda Green Apple, příchuť. Tam ještě bylo hodně dalších, třeba marakuje, mango. No já jsem vybral prostě Apple, protože já nevím, prostě jsem to chtěl zkusit. Tady ten pre-workout stojí 329 korun a je za tu cenu dobrý. Příchuť bych tak hodnotil asi 6 z 10, není to tak až špatný a není to až tak dobrý. Ale jabko je cítit. Víte, takový ten jablečný Chupa Chups, tak je to úplně stejný. Ale doporučuji to, fakt doporučuji. Nutrend a Jim Beam jsou fakt dobrý značky. Tour!